Ahoj, tak dneska jsem nad Celamze, takže pode mnou je Celamze centrum, ta špička toho hotelu, to je hotel Grand, tam nazadu je Kamenné moře, tady to je Schombenwand, tamhle je Hunštejn, bajkerská meta, tady to je Hanekogl, tam jsou tři bratři. Slunečno, nějak extra to neřeje. Jdeme se podívat tam tím směrem, jak se zasněžuje. Tam je Šmitka. Hezké úterý!